Dobrodošli, Paška Voda. Tak tady máme kapitána, jeho pomocníka, jak nám pilotují loď. Povle, jo? Povle. To nemají. U toho směru nám splituje město Počiše. To jsme odkázali, to je největší fabrika mramoriny, kde to bylo hlavné město ostrov, kde je studovat. Pod Srima na Bráči máte fabriku ryblí konzervy a plantáži kiri mandaríny. Hlavní město ostrov Bráč je Subetar, když by někdo chtěl autem dostat se do ostrovy, tak musíte zjistit ty trajekty, feriboty. Južná strana, to je ta strana ostrov, linia Makarska Subarty. Západná strana, to je ta druhá linia Split Subetar. I super zadal su najljepši pristav na Brači je Milna, mjesto Sutivan. S druge strane je, ako znam, i to mjesto Bol sa ti plažom za ti rad. Prvi obivatelj ostrov Brač u 6. vijeku su bili Indiri tada. U to doba se Brač menoval Keratom Kerebaj. 9. i 12. vijek gdje su Turci bojevali u Bosnija. Dost ljudi iz Bosnija, Damask, Dalmasko bjehalo pred Turkima do Brača u Kvaru, mijenili ime ostrovi Elafuza. 14. i 16. vijek Italovi novo imenu bile Bracija, jako Brač. 18. vijek Napoleon Franceže novo imenu bile Brefenaide. U posljednji valki 41. rosu bili Italovi, a Njemci. I denosno tak ne nije do drugi život, jedno je to može, a kamen domaćih tumeji svi si musi dostučiti, no? Každý barák tady má malou nebo velkou rybářskou lovku, tam jsou ty velký, no. A Brač je známý po té bračky ovčí síry, známý nejlepší síru Hrvatsko Braču a pak problémy s ty pitný vody. Brač nemá přírodní vývory vody, jenom když to prší, jako včera, no. Tak jsme tu vodu chytali sa streku do cisterny, no. Stalo by se vyskrát, tu se zvali 3-4 měsíce žádná kapka, no. Rezervy vody jsou byly jako nul, potom jsou loži musely přinést vodu na ostrov, že by to domáči měli. No. Kdyby nakon nějaký turist byl, tak by ta doba nebyly ty restaurace, nebyly obchody. Normálně teplo, že každý dostane žízeň, zapýtali by se domáči pokar vody, vodu se nedávali, dávali se víno, víno jsme mali dost vody. Tež chodí voda tak do ostrovy směr, omišu na postere, to je kanál 6 km široký, na 70 metrov duboko. Chodí vodovod, elektrotelefon kábel. Dál, chodí telefon, voda, elektrokábel z Braču na Kvaru, Kvaru. I ta ryba, Hemingway, vidíte, to je byla 30 kg velika. To je tak imalo to od louky, vidíte, to smo krezali. To budeme popat. Oh,
Tak, takhle to vypadá v tomto kostele. Co je zajímavé, kostelu toho tady je Madonna Rožario. To je teda jedna amatér z Bráše, není profi. 300 let je starý a materiál je olivový drevo. Je to i 6. věku, 3 schody potápalo se do vody, ne? To je originální barvy, 6. věk. Tady. To je mnetačka škola 17. věk, Madonna Carmen San Rosa Antonom Padovanský 17. věk, Sveta obitelj 17. věk, Akvite 15. věk, Madonna Nekretano 18. věk, Nadjaša Fotka tady ti Sveti Rodin 17. věk. Stojite tady, Petrovačka listina, Krakoviš napisane, to je 12. věk. Na pohoří Biokovo z ostrova Brač se díváme na Světý Jur, který je v mracích. Normálně tam by měla být vidět televizní anténa, ale teďka je to v mracích, takže nevidíme. Takže Světý Jur, 1700 metrů nad mořem. Pohled na střechu, která je celá z mramoru, který se tady těží. Je to zajímavé. Je to zřejmě asi z jednoho bloku. Pohled na Biokovo, tu vernější část. Když se takhle otočíme, tak vidíme masiv Biokovo. Odtud vidíme další město, takže ještě jednou. Poláci na jachtě vytahují divenku. Tak, to je přístav Baška voda a Marín. Oh,